Vole, to je kostičkovaný, ty vole, máš ještě Pentium nebreč, ne? Máš ten natahovací vlak. Ne. Ty vyholci, vole. Natáč. Abych nikdy neřešil, ať jak daleko, ty vole. Máš šofér? Omare, máš řeťazku? Mám tady, Pecka. Co? Pecka. Ukáž, co máš na sobě nejdražší dneska, ukáž. 500 000 euro. Ano, a co máš na sobě ještě? Tady náramek. Neviditelné Breitlingy. O, luxus, ano, co máš ještě na sobě? Tenistky Louis Vuitton. Já mám... Ukáž. Ty máš brýle, vole. Dobre, to si zabil. Já mám... Za to tě cením. Bílé Breitlingy. Čo si zrobil pro slovenský pivo? Čo? Já mám čistý boty už. Výchuj, asi běblej. A co máš ty na sobě, ty? O, prsten, kolik tě stál prsten? Jak učí, ne? 300 000 euro. O, respekt, brácho.